No, tam ty tu pokrokovou, Jo, to je dobrá, no. Úplně mimo, ty vole. Sice nemáš každou spojitost, ale... Pusinku dej. Pojďme dál a dále před a nikdy zpátky, slavné zítky nám již v srdci zpívají, jako rudé máky, naše rudé šátky, na čumícím lánem vlají po kraji. Celá zem rozkvětá před chlapci, děvčata, pod rudým praporem. Jak budování, tak vlastvou bránit, buď vždycky připraven, buď připraven. Jak budování, tak vlastvou bránit, buď vždycky připraven, buď připraven. Tak. No a teď nůž i výku a odmázní. Ovšem, tohleto písničku jsem vybral jenom proto, že jste mi poradili, ale hodila by se píš. Plavala husička po Dunaji. I když já vím, že to není husa, ale krásná, ale... Plavala husička po Dunaji, sádka se za ní kolébají. Mysliveček na ní čeká, že starou zastřelí mladé neká. Mysliveček na ní čeká, že starou zastřelí mladé neká. Tak to bylo nedorozumění, ale já jako neumím humálně zabíjet. To musí udělat někdo, kdo to umí. Jako.